Takže čus lidi, já vás vítám na další videa a tohle video budou fakty o mě. Takže jdeme na to. Mám to tady napsaný v iPadu, protože jsem si to nezapamatoval úplně všechno a na něco bych zapomněl, takže jsem si to napsal do iPadu, takže budu to číst a něco si taky pamatuju, že jo, tak to je jasný, ale... Takže první fakt je, že se jmenuji Adam, tak to je jasný. Druhý fakt je, že mi je 17. Třetí fakt je, že bydlím v Pařimově. Za čtvrtý, chodím do 2. ročníku na střední škole, na laboratorní asistenta, to už asi všichni ví, kdo mě sleduje. Další fakt je, že naše třída není normální, no, to byste museli znát, to prostě fakt jako není normální, to je jedno, to nebudeme řešit. Další fakt je, že miluju Prahu, prostě hlavní město miluju. Další fakt je, že mám psa, zlatýho retrievera, je takovej bílo-zlatý, docela to, dobrý, můžu vám klidně předat fotku. Další fakt je, že mám bratra, to vám ukázat nemusím, to už jsme fotečili spolu videa, ale takový šulín, nikdy mě pěkně sere. Další fakt je, že miluji hrozně sporty, hlavně florbal a golf. Hrál jsem dřív hokej, ale musel jsem skončit kvůli zdravotním problémům. Kvůli koleni, musel jsem jít na operaci. Další fakt je, že nikdy u ničeho nevydržím dlouho, to je asi jasný, protože je to přestávajícky bavit, no. Nevím prostě, jak to má, nevím, prostě mě to přestane bavit. Další fakt je, že můj nejoblíbenější den v roce jsou Vánoce. Tak to je jasný, protože se rozdávají dárky, miluju dárky, miluju tvrdý dárky, ne měkký, protože měkký jsou vždycky oblečení a takový to úplně nesnáším. Miluju takový ty tvrdý, třeba elektronika, vím, že to je, nebo já nevím, knížky teda nedostávám, takže je to dobrý. Další fakt je, že nejraději si o víkendu lehnu a nic nedělám. To abych se trošku pozastavil, protože já nemůžu prostě nic nedělat. Já se musím učit, mám toho do školy hodně dost. A když o hodinách nedávám pozor, takže musím to dohánět doma, takže se musím učit o víkendu. Rád hraju na Xboxu. Tak jako to asi hrát, každý hraje nějakou hru určitě. My hrajeme s bráchou NHL 2015, teď si budeme kupovat 2016. Takže si myslím, že je to dobrý. Další fakt už tady mám napsaný, takže si něco vymyslím. Další fakt je, že já už si myslím, že tady ty fakty jsou všechny. Nevím ani kolik jich bylo, myslím 15 nebo 10, nevím ani. Dál už jsem nic nevymyslel, takže se sama loučím a uvidíme se dalšího videa. Tak čus!